Nehraj ten out. Je pravda, že branu máme vyhodně mladou. No, jak tady hlídkuje, ty jo? Jsme narvaný asi. Ale tak vyhrajeme, ne? Ne. Jsme pěvem, jo. Tak je to být tam. Zezorano, jo, zezorano. Tezoran. Tezoran. No já už ještě nejde. Já jsem to mám všechno. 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 Já jsem stejně vyhrajem. To má krasavé. A já ne. Jsi ještě pěkně hnusnej, nebo? To je důvod zlova, ale to je rozmazaný čumla, to vole. Tak jsi stupli, ty vole, hned nová. Marto. Dneska za tři. Budem bratři. Děkujeme. Můžem.